Zdravím tady Trot, po třetí se setkáváme na válečné stezce. Minule jsme si podrobili kmen Irokézu, i když pár rebelů ještě zdrhlo do lesu a dělají nám teď tady problémy. Takže tohle bude naše priorita, dostat všechny vzbouřence k mučednickým kůlům, abychom si taky užili trošku srandy. Musíme prostě tady stabilizovat oblast. Jelikož nám vyhlásili válku národy z Plání, Siuxové a jim podobní. Čejenové, Siuxové a tohle je co? No to je jedno. A navíc válčíme i s tady Španělskem. Což jsem tak jako úplně nepochopil, protože s nimi nemáme ani společné hranice. Ale z nějakého důvodu se tady potomci konkvistadorů rozhodli, že jim nestačí Jižní Amerika a Mexiko a budou expandovat dále na sever. No, rozhodně na ně momentálně nemáme, protože naše základní jednotky se vůbec nechytají na řadovou pěchotu. Možná jsme schopni za cenu značných ztrát bojovat s jinými indiánskými kmeny, ale jít proti evropským armádám by teď byla sebevražda. Takže kromě stabilizace situace se teď budeme soustředit na vylepšování vojska. Myslel jsem si, že se k válečníkům dostaneme už na druhém levelu našich kasáren, jakoby. Ale bohužel potřebujeme až tady třetí, že jo. Takže se podíváme na výzkum. Tohle to dáme pryč a nebudeme se vůbec zdržovat. Jelikož jsme obsadili druhé sněmovní chyše, tak za chvíli budeme provádět dva výzkumy na jednou, ale teď prostě potřebuju co nejrychleji se dostat k lepším jednotkám, protože jinak je to těžce v háji. Vojsko. Zároveň bych tady mohl verbovat nějaké jednotky a posílit šikavu. Kdo si ty indiánské jména, to je jako u trpaslíku ve Warhammeru. A no nic. A navíc ještě potřebuju vzít a poslat šamana sem. Jelikož nám tady roste protestantství a tomu já chci zabránit. Nechal jsem tady pionýrské chaty, které nám dávají fakt jako hodně peněz, ale zároveň obrací naše obyvatele od víry předků. Tak jo, já teď přemýšlím, co bychom ještě mohli udělat. Jelikož tažení proti Británii se jen tak neuskuteční. Možná bychom se mohli skamarádit s Amerikou. Jednak se nám to bude hodit proti Britům a no, a jednak by nám mohli pomoct proti Španělsku. Jenomže oni nám asi nedají alianci jen tak. Když po vás požádám o alianci, dáme si územní přístup, tak to taky nefunguje. A co kdybych vám platil? Kolik já mám příjmy? 4 500 za tak, to je jako docela hodně. I když teď budu verbovat jako divy. A i když budu potřebovat další vojsko, protože tohle to se... No, tohle to se zdrží při potlačování nepokojů. Což mi připomíná, že bych mohl přecvičit aspoň generála.
aby nám tak snadno neumíral. A co teď? Co dál? Já bych vám mohl platit za Alianci nějaké prachy. Jednorázovou platbu mi asi nevezmete, co? Jo, nevezmete. A co kdybychom se dohodli? Co kdybychom se dohodli, že vám budu posílat, řekněme, 100? Ale nebudu vám ji posílat jednou, ale zaplatím vám ji 15 tahů, nebo ne, řekněme 20 tahů, klidně. Ale už se to jako zlepšuje. Platby. 200. 20 tahů. To jsou 4000, to máme za jeden tak jakoby vydělané, plus my budeme pořád bohatnout. 200 se vám ještě nelíbí. Vojenský přístup. Požádat o Alianci, platby. To takhle 300. 20 tahů. Hele, neštěte mě. Moment. A co kdybychom to dali bez vojenského přístupu? Tak. Nechcete, jo? Já si vás koupím, není možné. A... To jsem nechtěl. Tak, platby. OK, 400 už vezmete. Ne, jo. Co kdybychom to udělali, co kdybych já vám dal vojenský přístup, ale na vaše území bych nechodil? Čtyři stovky... 20 tahů, co? Vždyť to je 8000! Výborně! Tohle to už je přesvědčilo. Takže máme, řekněme, mocného spojence. Jo, hruzu budící síla, no to je super teda. Španělsko. Hruzu budící. Ne jo. Přidat se do války. To jsem nechtěl. Já chci, abyste se vy přidali do války proti Španělsku. To tady asi není, co? No nic. Každopádně doufám, že to odradí případné další agresory. My budeme mít dost práce se Španělskem. Tebe už tady nepotřebuju, takže tě vyšlu sem a budeš provádět drobnou sabotáž. Teď, vojsko. Chce to přecvičit některé jednotky. Tak. Tohle, na tohle už nemám prachy. Ty bláho, přecvičit ty střelce stojí šíleně moc. Proč já je tady vůbec mám?
Já je asi vyměním za jednotky na blízko. Plus samozřejmě jízdu. Tu potřebuju hodně. Fajn, řekněme, že dvoje střelci mi stačí. Vojsko, ty pojď sem. Jo. Dobrá, převrátíme tak a uvidíme, co se bude dít. Teď potřebuju tady... Jo, tady se zbavit nepokoju. Uvidíme, jak to bude fungovat. Američani se budou moct svobodně prohánět po našich lovištích. Ne, že z toho mám úplně radost, ale... Momentálně máme velké problémy na západě, takže... Tomu se musíme věnovat. A stejně, moment, není tady Španělsko? Žádost o mír. Ne jo, no tak jděte do háje. Nejlepší je, že národy Cherokee válčí s Amerikou. Předpokládám, že Američani jim to území zaberou. Dobrá, tím pádem my se nebudeme vůbec tlačit tady přímo na jich, to necháme Americe. Zabereme si území Siouxu. A potom se uvidí, jak s tím Španělskem. No ale teď už zbývá jenom převrátit tah a uvidíme, co se bude dít. Sám jsem na to docela zvědavý. Sice jsme si snížili příjmy. Jo, nepokoje osadníků. Tři. Když vezmu vojsko tady odsaď a pošlu vás sem. Výborně, takže už se mi to tady nebouří, což je super. Můžu vzít odsaď vojsko? Nemůžu. Dobrá. Nevadí. A tak to uděláme úplně jednoduše. Ty půjdeš sem. A ty půjdeš sem. Super. Zatím po Siouxech... Ani památka, koukám, že Američani tady dobili další město. Cherokeeum. Ha! To jsou Španělé. Nepokoje osadníků. Tady je pár španělských armád. Uvidíme teda. Jo, přecvičíme zbytek jednotek. No i když, moment. Nábor. Spíš to uděláme takhle. Vás pospojuju. A trošku tady zredukuju počty těch střelců, já je stejně moc nepoužívám, kurci. Takže dvoje mi budou stačit, řekl bych. Tak. Tím pádem tohle to můžeme zrušit. Jo, máme dvoje střelce, hromadu... Tady se nám to vzbouří, tady s tím... nic neuděláme. Tady s tím nic neuděláme, no ale za chvilku tady máme šamana, mohl bych tady postavit zemi předků. Ale spíš bych něco, co mi dává prachy, což aha, nic nemám. To je fajn. Jo. Jasně, protože já jsem zrušil výzkum. Ale ty to tady můžu dodělat. Tak. Co s penězma? Peníze si radši nechám. Plus 5, to je dobré. Tady jsou potom dobré věci v tom vojenském výzkumu docela. Musíme se teď soustředit hodně na armádu, protože válčíme jak o dušu. A nevíme dne ani hodiny, kdy se to tady celé zase zvrhne. Jo. Tady bude vzpoura.
Ale to není až takový problém. To není až takový problém. Problém je Amerika, která se tady začíná jako docela dost roztahovat. Jako měl bych z toho mít radost, jelikož to jsou naši spojenci, ale moc teda radost z toho nemám. Mohl bych dát tady tohle, potřebuju tady veřejný pořádek zlepšit. Tohle bych mohl možná předělat. I když ne, to se mi bude hodit. Dobrá. Dejme tomu, že to nechám takhle. Sakra, měl jsem verbovat možná další jednotky. Wow, co to tady je? Amerika v pohybu. Francie. Budeme válčit se Spojenými státy proti Francii, nemám s tím problém. Akorát nevím, kde Francie má nějaké území. Nepokoje osadníků, no jasně, že mi to zničili. Příští kola se to tady bude bouřit. Jo, dáme si tady jízdu. 6 a minus 1, kruci. Dobrá. Výzkum. Tohle máme vyzkoumané, což je super. Tohle máme taky vyzkoumané a teď... Jo, teď potřebuju vzít a postavit chyše válečníků. Za 4 tahy se dostanu konečně k lepším jednotkám. Super. Hele, co je tohle z toho? Nábor, nějakou jízdu. Asi budeme muset udělat druhou armádu. Aspoň takovou menší, s kterou bychom byli schopni bojovat tady proti Irokezům. Teda Irokezům, Irokezové nejsou, ale... Siouxům. Jo, na tohle z to kašlu. Tahle armáda mi přijde už jako docela dost velká. myslím, že je to docela dost, takže můžeme se soustředit na vydělávání peněz. Kožešiny. Obchod. Spojené státy, Velká Británie. Spíš nejdřív si dáme tohle. Protože to nám dává, že nějaký kontinuální růst. Bohatství. A ten zbytek vylepším až pak. Omlouvám se za menší střih. Ale myslím si, že můžeme zvesela převrátit tah. Wow, chlapci si docela věří. Na to, že mají jenom střelce. No dobrá. Jdeme na to. Hele, tam jsem viděl nějakou další armadu. Měl jsem verbovat to minulé kolo. Ještě tady nám sněží. Víte, co je nejlepší? Že my vůbec je neuvidíme, protože to jsou všechno... To jsou všechno střelci, jo, aha, dobrá, uvidíme generála. Tak jo. Jdeme na to. Myslím si, že pokud je obklíčíme, tak je porubeme našimi válečníky na blízko. Vy jste vůbec co za vidlaci? Útok zblízka, obrana, morálku. Vy máte slabou morálku, ale jinak nejste o moc horší než tady tihle cti, no. Máte nižší obranu o něco málo. Ale to je v klidu, jako zblízka ty střelce prostě porubem. Jenže oni před náma budou zdrhat, že jo? Jo, moment, moment, moment. Oni nehrajou fair, nejsou pohromadě.
A... Jo, jsou pohromadě, akorát tady tyhle nevidím. Tak počkat. Musíme vzít a naše střelce jakoby přečíslit jeho střelce našima, že jo? Ale to znamená jako rychle, že se zdálíte z dostřelu a nenecháte se pobít. Ještě dřív, než jako se vůbec něco začne. No jasně. Tak. Fajn, tady to vypadá, že to zmasakrujem. Tady je budem pronásledovat, po nich střílejte. Je jich míň prostě, to nemůžou vydržet. Jelen s tím možná. Maximálně poženem až na kraj mapy, fajn. Vy je pronásledujte a vy se vydáte sem. Tak. Výborně. Super. Hromadný útěk. Pobijeme ten zbytek. A je to vyřešené. Zvládneme jich ještě něco málo pobít nebo ne? Zvládneme. No, využít nikam nemusíte. Tady tyhle sty doženeme a zlikvidujeme. Generál je mrtvý, super. Tady jsou dva, tady si jich je 10, 11, tady jich je hromada. To by třeba zlikvidovat, protože já je znám. Zůstane tam jedna jednotka a začne nám plenit tady naše budovy. A my tady, že ho zkoumáme, což jako nechce člověk. Dobrá, tyhle si už nedoženem. Těsné vítězství, hele, já bych neřekl ani docela, jakože. Jo, tady je nějaká další parta. Španělsko. Vůbec nechápu, proč nám vyhlásila válku Francie. To je úplně stejné jak s tím Španělskem. Jsou tady. Úplně přes půl světa, přes půl kontinentu. Ah, no nic. Fajn, tady máme nějaké vojsko, tohle to si dáme přecvičit. Za stolik nám to nezabere. Jízda může jít sem. Vy můžete jít tady, výborně. Hele, co kdybychom si naverbovali druhého generála? Jo. A šli na ty Irokéze co nejdřív. Můžu vzít třetího? Můžu. Super. Příští kolo teda můžeme vyrazit. Tady jsou Španělé relativně v pohodě.
Dobrá. Tohle by šlo. Jo, tady jsou nějací jenom střelci a my už konečně máme i jízdu plus generála. Tohle se to klapne. Si Juk se sejmem. Zaberem jejich území, nebudem s nima uzavírat žádný mír nebo něco. Spíš se skamošíme tady s Indiany z Puebel. Když už mají jenom poslední dva města, ale... Možná oni pořád valčí s tím Španělskem, že? Jo. Pokud dokážou Španělsku... zaměstnávat pár armád, nemám s tím vůbec problém. Jo, koukám, že... Šlechta už je relativně v pohodě. Nebo šlechta. Pořád u těch Indiánů to zní divně. Ale jsou relativně v pohodě. Tady ještě tři tahy. Potom bude velké přezbrojování Indiánů a tak, ale momentálně na to nemáme možnost. A tady máme vzbouření osadníci. S americkou vlajkou, no to bude super, hele. Vezmem vojsko a jdeme po nich. Jo. Já si myslím, že nevěřím tomu. Autorizaltu. Oni jsou schopni mi poslat generála proti puškám a... to by mohl jako taky klidně umřít. Navíc už má čtvrtou hvězdu, takže by to byla škoda. Je to veterán irokeského tažení. Prostě zabiják. Generálové tady nejsou tak silní jako v jiných totulorech. Fajn. Předpokládám, že Američani zakempí na nějakém kopci. To je jako normální taktika. Máme docela dost jízdy, což je fajn. Střelce, ty bych jako, o těch bych se vůbec nebavil. takže tady máme nějakou, řekněme, první lineu. Co je tohle? Joj, vy jste úplně rozbití. Takže do první liney dáme ještě vás. Fajn, a tady máme druhou lineu. Střelce... Kdyby ti střelci šli dávat aspoň dopředu, mimo rozmisťovací území, tak by byli aspoň trochu použitelní, hele. Z mě nepochopitelného důvodu začínají... tyhle ty jednotky moc před sebou, ale už se to spojuje. Mě by zajímalo, jestli nějací Indiáni mají rozmisťování mimo život čtverce. Protože v Empire už to bylo. Nebo to bylo až v Napoleonovi. V Napoleonovi to je určitě, tam to mají španělští gerillas. Ale otázka, jestli to je i v Empire. Ten terén je tady nějaký divný. Jo, jasně. Vy tady zůstaňte, ať jako náhodou neumřete. Ideální by bylo samozřejmě vzít a ty dvě jednotky zlikvidovat dřív, než se spojí s ostatními, no ale to tak jako nevyšlo úplně. Takže si musíme poradit jinak. Nejlepší je, že oni mají mnohem větší dostřel než my, no. Ale pokud jim dostaneme dozad jízdu, což bychom jako mohli, že jo. Jenom musím dát pozor, abychom ji dostávali dozad mimo dostřel. Tak, 1, 2, 3, 4, 5 jednotek. 5 jednotek není mnoho. Haleme se. Tohle to vypadá, že tady můžeme zahájit útok. Tak, co to tady máme? Takto.
Já teď nedokážu odhadnout ten dostřel. Plus samozřejmě jízda ještě moc daleko. Takže ta bitva začne úplně špatným směrem. Bylo by fajn, chlapci, ale kdybyste trošku jako zrychlili, hele. Mě by zajímalo, jestli se dá nějak zapnout, že budete vždycky běhat. Jo, no tohle je super. Tak. Že v základu chodíte, se mi totiž vůbec nelíbí. Fajn, tady... Nějak to tady masakrujem. Frontální útok. No, a vy se tady pořád děláte houby. Ale není to úplně nejlepší. Tak. Hlavně musíme všechny pobít. Jo, naštěstí to tady celé zdrhlo, super. Rozhodně nechceme, aby někdo ze zbouřených osadníků přežil. Super. Ani nemáme tak velké straty, jak jsem čekal. Ale tohle to jsou... Domobrana, nebo tohle to je domobrana, to není řadovka. Statistiky domobrany jsou... podobně mizerné, jako u našich základních jednotek. Hlavně morálku mají na houby. No, já si myslím, že je to v pohodě. Že nikdo nepřežil. Super. Problém je, že se to tady zase bouří. Tohle je úplně, no, tvrdý vojenský zákrok, to nám přidá plus 5. Když ty jednotky nechám ve městě, tak možná to zvládnem. Každopádně jdeme stavět budovy na peníze, všude kde to jde. Tak. Tohle to jsme vyřešili nějakým způsobem. A teď už jenom si poradit se Siouxy, Španěli. Doufat, že nás Amerika nezradí a potom se přichystat na válku s Brity. Navíc, když se podíváte, tak Amerika má všude, jo, dobrovolníky a domobranu. Ona má úplně minimum... Oni mají úplně minimum řadovky. No, tady sice něco je. Ale u Britů bych řekl, že to bude přesně naopak. Že ti budou mít všude samou řadovku, no. Wow, kmenová pomocná jízda, jo, to chci taky. Já bych chtěl aspoň už nějaké normální střelce z pušek. Plus válečníky, k tomu se ale dopracujeme, všechno bude. V příští 5 letce všechno bude. Jo, tady bych mohl už možná vylepšit cesty, když tady mám vojsko, že jo. A za chvíli vyrazíme, nebo respektive asi vyrazíme skoro okamžitě. V příštím tahu. Tak jo. Tady potom budeme moct úplně zrušit tyhle ty Indiány. Dáme je potom sem. A celé to tady tak nějak skonsolidujeme a dáme dokupy. Fajn. No, teď jsem to říkal, že to udělá.
Já jsem to totiž přesně věděl. Spojené provincie, jo. No. Zatím jenom stovka, ale teď jdou sem. To jsou přitom, to je přitom jedna banda, jakože jenom. Vezmeme jízdu. A hezky rychle jim to rozmluvíme. Tím pádem ale zase se nám zdrželo tažení. Nemůžu s vámi uzavřít mír? Ne, ano, platit vám za to nebudu, hele, zapomeň, to vás jako radši zaberu. Fajn. Teď. Ty příjmy se mi nelíbí, to se nám nějak hodně snížilo, ne? Aha, protože už nemůžeme obchodovat s Cherokee a... neobchodujeme s Británií, co to zase je? Objevuje se nové město. Vesnická dlouhá, řemeslní kováři, ne, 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 tkalci. Nový člen družiny, to je super, nepřátelský nájezd. Obchodní smlouva byla zrušena. Jestli po nás půjdou i Brit... No, super, ale zrušili jsme aspoň tady... Tak, zrušili jsme aspoň... nepokoje. Tebe můžu vyndat, jo. Takže pojď sem. Jo, tebe dát pryč ještě nemůžu, fajn. Kolik stojí na údržbu ti střelci? Vojsko... 180, no, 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 tak to úplně není nejlepší stráž na udržení veřejného pořádku, uznávám. Tak. To není úplně košer. Výzkum. Jo. A když něco zkoumám, tak to nemůžu zrušit, no to je super. Naštěstí to není tak důležitá technologie, tady ještě dva tahy. Budeme šaškovat. Proč mi... Mě Velká Británie vyhlásila válku? Nebo ji vyhlásili... Kruci, nebo ji vyhlásili... Americe. Z toho jsem... Dobrá tedy. Dobrá. Takže se musíme soustředit ne na Španělsko. S ním stejně pořád nemáme společné hranice, takže to je zatím jako v pohodě. Ale musíme se soustředit na Británii, která tady má fakt jako hodně nepříjemné armády. Co to sakra zase je? Tohle se stojí strašně málo, tak to dám stavět. Když se mi teda moc do toho nechce. Ale výhoda je, že s nimi válčí i Spojené státy. A já si myslím, že Britové půjdou spíš po Američanech, než po nás. No i když, hele, kdo ví. Mohli bychom je oslabit tím, že bychom jim zabrali tady tyhle ty menší města. Jo, jenomže k tomu potřebujeme další armády. Do háje a zvědy. Takže, moment. Já mám tady někde tebe. Tebe tady můžu nechat, to je v pohodě. Tady mám zvěda. Ty teďko dostaneš nový bojový úkol, vydáš se sem a zjistíš, jak jsou na tom americké síly v těchto oblastech. Jo, protože jsme pěkně v háji. A musíme zjistit, jak to tady vypadá. Zároveň bych měl něco navrbovat na obranu našeho hlavního města. To bych teda asi měl. Ah, no nic.
Důležité je, že jsme porazili nepokoje tady. Jo. Šaman už je tady, super. Takže teď už jenom zbývá pořešit otázku, co s armádou. Já to vojsko potom dám dokupy, že jo, to je v pohodě. Relativně. Zruším asi, hele, změna plánu. Střelce úplně ruším. Oni jsou drazí a jsou v podstatě k ničemu. Jo. Pojedeme na jednotky čistě zblízka. To znamená, tady bych neměl přecvičovat střelce. Jo, ale teď už dalšího propustit nemůžu, protože bych tady měl zase nepokoje. Dobrá, dobrá, k tomu se dostanem. Akorát fakt mi není jasné, když jsem vstoupil do války s Británií. Kruci, no jasně, že mi to vyplení. Jasně, že mi to vyplení, takže výzkum a technologie. Vylepšené zemědělství, to může být, tohle si to vyzkoumej taky. Ke spokojenosti tohle potřebuju hodně rychle. Tak. Hele, plus 2 jsme tady, fajn. Vojsko, tohle si to zruším. Tohle dám sem a ty to půjdeš zajistit tady. Výborně, tady se mi to nebouří. Všichni Britové vedou sem. Hele, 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 hele. Spojené provincie mi tady provedou nějaké vylodění, to už úplně vidím. Ha. Tak jo. Bude sranda, dáme si rvačku. Máme 2800. Potřebuju... Co je tohle z toho? Granátníci. Jo, sami střelci zase. Tak jo, potřebuju jízdu. Potřebuju jízdu. Já nechci, aby mi šli plenit moje území, kruci. Ale já bych mohl udělat nějaký nájezd, co? Že bych si udělal čistě, to není špatný nápad, udělat si čistě jízdní armádu, nebo ne armádu, ale pár jednotek. A dělat s nima nájezdy na nepřátele, prostě použít stejnou taktiku proti ním. Jo, to by šlo, hele, to by šlo určitě. Teď, jak jsme na tom tady, jedno kola budeme moc lepší válečníky. Zatím teda budeme... Spíš v defenzivě. Zatím budeme teda spíš v defenzivě, no a uvidíme, co se bude dít. Ale to jízdní vojsko není špatný napad, hele. To vůbec není špatný napad. Španělsko mi ten mír nedá asi, co? Proč neválčíte se Španělskem místo toho, abyste šli po mně? Kruci. Jo. Tady je další armáda. No tak jo, jdeme bojovat, že jo? Kruci, teď by se mi ti střelci hodili na likvidace tady náčelníka. Na to jsou dobří. Na to uznávám, jsou docela dost dobří.
Tak jo. Vás použijeme jako štít teda. Jako my těch jednotek máme dost. O tom žádná. Plus máme i jízdu, kterou když dobře použijem, tak slavně zvítězíme, jo, ale... Vlastně, hele, já se bráním, kruci. Já se bráním, tak proč jdu dopředu? To je nějaký syndrom útoku, nebo co? Tak jo, pojďte, chlapci. Jako vždycky klíčem bude zabít nepřátelského generála, to prostě... Když to zvládneme, tak jsme v pohodě. Tak. Vypadá to, že jsou na téhle straně. Moment. Vypadá to, že tady jsou jenom osamocení střelci, hele. Jo, tohle jsou kmenoví bojovníci a střelci, ty bláho, to je dobré. To je dobré jak chleba. Tak. Kmenoví bojovníci. Oh, indiáni, jasně. Víte co, nebudeme si tady hrát na kdo ví co, jdeme prostě do útoku. Tak. Jo, super. Hlavní je, že vy jako tady neběžíte nikde. Super. Tak, tady tohle si jsme zahnali, to je jako fajn. Tak. Tady máme válečníky. Jo. Švihněte to tady. Moment. Tak. Tak, jak to tady vypadá? To je v pohodě, to je v pohodě. Tak, vy tady zdržujete, super. zapracujem na tom. Tak, jasně, tady jsou další střelci. Co jsme se naučili je, že... Jo. Že generál není schopný stát proti válečníkům. Nepřátelský generál padl, výborně. Teď už to tady zbývá jenom zmasakrovat. Jasně, něco málo nám i bude ustupovat, ale hej. To je v pohodě. Tak, kolik vás tady je? 14.
40, spíš jako bych donutil zlikvidovat tyhle ty, co jich je 40, než co jich je 14. Tady se ještě bojuje, to není problém, ale až takový. Načelníku, hele, ale já jsem říkal jako rychle. Naběhnout, masakrovat, super. On se to zdrhá mě, to je relativně v pohodě. Generál taky bude něco málo likvidovat, zdrhající jednotky. Těch je ještě 26, těch je 14, tohle na tohle to už se vykašli. Těch je 12, 32, 16, 33, to zvládne generál. 20. Tak. Super. 16, 14, 9. Jo, to je v pohodě. Pokračovat a zlikvidovat toho co nejvíc. Tak, co tady generál? Jsi nějaký jako pomalý, hele. Co to zase je? 28. To zabíjení ti vůbec nejde, tihle si vedou mnohem líp. No, dejme tomu, že to nějak jako funguje. Jeden, to mě nezajímá. 4. 3. 14. Dostaneme ještě těch 14. 1, 4. 16. Tohle. Tohle ještě třeba, to už nestihnem. Škoda. Co ten zbytek? Jo, tady jsme ještě něco pobili, výborně. Těsné vítězství, no zase, neřekl bych. Tady to hodnocení je nějaké divné, hele. Měli jsme víc mužů, to je pravda. Přežilo jich 44, my jsme ztratili 300. No, a zase tady ten jeden, hele. Spojené státy, Španělsko. Jo, Španělsko se jim oče rokeze. Ta loď mě tady štve. Zajímalo by mě, kde se rozhodnou jako utábořit vojsko. Jízda. Tak. Najmout generála. A jdeme jim to tady trošku plenit, no, jako co? Jako co si myslí o sobě? Když dám vojsko pryč. Dobrý. Fajn. Tak. Vás dáme dohromady. Budeme mít tady 4 prostě jezdce. To jsou nájezdníci jako blázen. Vojsko. Dobrá. Tady něco málo máme, ale potřebuji to převerbovat. Tisíc a tady nábor válčíků za 500. Kolik stojí udržbáš? 130, no dobrá. Nějak si s tím poradíme. Tak, 300. Nedáte nám někdo mír?
Národy splání, už jsem vám jako zlikvidoval spoustu armád, nic jo. No, trošku se nám to komplikuje, hele. Tohle se to mě taky štve, protože nevím, co to je. A vím aspoň, co tam mají za vojsko. No, tohle to není dobré, tohle to vůbec není dobré. Každopádně tohle začneme řešit až zase příště. Jo, Britové, no, ti mi tady sedí v lese. Bude to zajímavé, jsme v obklíčení nepřátel. Dneska jsme nebyli schopni vůbec nic zredukovat. Jo. Vyřešili jsme tady potíže u Irokézu, ale myslím si, že víc než víc potíží prostě máme, než jsme jich vyřešili. Tak jo, každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase čau.